tě jakne dole, rozumíš, nesmíš. Nic, ne. Jeď pomalej, máš toho plný kecky, neblbni. Klidu, ty jsi jak potralýžlec, já vím, že to je hodně na prudko město, ale to jsi měl říct? Ty mi řekneš, že jsi jezdil. Ano jo, a čím ty, kouzelníku? Dvojku si dá, pravý ukazatel, šup. No dělej spojku dolů, pust plyn, pust spojku. Nepřidávej! Jdi si v zatáčce, pomalu! Hergot, jeď na to, co máš! Popeš taky do hospody a utratíš tam 1000 korun a beš mi 2 koruny? To je to samý. Tak když prostě nejde to, tak to nežeň, nedrhni. Trojku si dáme. Nohu z plynu, sešlápnout spojku, pustím spojku, přidám plyn. Tátě Sabinu. Teď to je jednička v rovně, co to vymýšlíš? Pust plyn. Hoš, no jeden. Nebo se ten za náma zvencne. Tady jeden po hlavní. Teď půjde zrychlo, když tě předjíždí. Tak, tu dvojku si tam nech. No, dej tam blinker, na co čekáš? Co nikam jinam už se nenarodí. A za sebou máš auto pomalu. Teď jedeš do zatáčky. Pomalu! Sundej tu nohu z plynu, teď přidej, sakra! Co jsme říkali? Ondro, co jsme říkali před chvílí tady? Když jedeme do zatáčky, před zatáčkou, co? No, a ty přidáváš. Ty to děláš všechno opačně. Dobrý je to, jede. Trojku. Když to není o akceleraci, no, takže nohu z plynu. Rovně, nervi nikam měj, Zarbo, ty si jak... Tahle noha musí být nahoře, pak teprve tahle může jít dolů, to si zapamatuj. Čím dřív, tím líp. Pomalu, podívej se, tady vlečka. Dvojku. Sobě dozadu, pomalu pustit. Ty kam stojíš na spojce? Ty máš taky strašidelný, ty nemáš lepší vody? Slabý nějaký, no tak si půjč od někoho nějaký cvičky. Tohle jsou strašný bufy na to tvojí. Teď nemáš žádnej křik, podívej se, co tady je za značku. No nic, dojď do křižovatky a stav, aby jsme viděli nahoru. Pojď, musíš vyšlápnout, zastavit. No natoč to. Přidej plyn, dobrý.